Ahoj, vítám vás u mého prvního let's play, je to let's play ze hry Medal of Honor 2010, takže budeme hrát. A místo přepadení, jasně, to je tamhle. Jo, dobrý. Musím si trochu zopakovat to a tak. Jsme u první mise. No a prostě jdem dál. Běž nahoru. Tady. Je to. No ne, asi s čím bych jiným střílel ze zbraně. FK, ne? No co, takže střelil jsem zvuk, snad bude něco slyšet na YouTubeku. Doufám, že jo. Dobrá zbraň. Dobrá. Ne, že ne. Tak, co dál? Bude, nechci vidět. Tak, to budou zase faily, protože... No, ani se neumím trefit. Jsem ho zabil, ne? Nebo nezabil? Jo, headshot. Jau, bolí. Jau. Hrozný. Balkon 12 hodin tamhle. Počkejte, musím něco udělat. Jsem zpět, musel jsem ještě něco dořešit. Tak, jsem na stejném místě. V podstatě. Tak. Je tu něco? Není? Byl? Někdo přechází silnici? No? Připojí se, jasně. Takže, tam určitě něco bude? Hožu grán, dobrý. To je dobrý. No, kontakt už není. Ale to bylo? To má co vysvětlovat. Nejdřív se musíme dostat. Dělej. Jasně, chápu. Jo, já mám to říct, jasně. Jsme venku, To je můj. Jasně. Dávejte bacha, jasný? A to jsou naši. A tady to není náš. Všichni utíkají. Jako kdybych jim měl něco udělat. Jsem přece míru milovnej. Tak. To mají za to. To bylo někde? No ten. Tak. Gčkem hodit granát, no. Vem. Zpamatuju. Hej. Tamhle, jo. Tebe zničím, ale tamhle z toho. Tebe tam hodím ten granát. Ne, on je... Jo, dobrý, aspoň jsem ho vyhnal. Tak, co dál? Jo. Tak potvrzuji. Kopnu dveře. Běž nikam. Jak dostal si? Já jsem nedostal, jo? Ne ty. Zhasni. Jasně. Zhasni. Změnit optiku. Počkej. Vidím, můžu? Jsou dveře tady.
nevidíš, co? Já sice taky někdy bych neměl tady celé to jedno. Si budu. Počkej. A ještě tma. Tak. Nabijem říkám. Tak, co je tu dál? Jde nic. Nikoho nevidím. Furt tma. Doufám, že to bude na videu vidět. Protože na YouTube to hodně stmatné. Vykopnu dveře. Ne, granát, ne, ježiši. Aha, no to vím, ale já nechtěl. Ahoj. Ano, chudáčci jste, ne? Hej. Počkej. Tak. Jsi si chudáček. Ale takže by mohlo být světlo, takže. To tam pryč. I když furt jako to není moc světla, tak už tu nějaký aspoň je. Tak, teď jsem tě dodělal. Da. No, já už jdu. Prosím tě. Jinak hrajeme na obtížnost střední. Střílíš po mých. Tak ho hoď. No, vidíš. No, tak nic, no. Jdeme pěšky, tak to bude zase něco. No co? Když máme, myslím si, že nějakých 8 minut za sebou. Sice to není moc, ale ani málo. Hej, kam mám jít? Jo, takhle. To zobrazím takhle, ne? No. Zkusím tady tu zbraň. Rokovnici. Jdeme tudy, že jo? Jdeme. Zkusím si vzít brokovnici. Mohla by být hodně silná. Ale ne na dálku, no. Ta se hodí na blízko. Kudy? Aha. No, ale tohle asi tak mělo být. To tak mělo být. Je to dobrý. Dobře, ty. Moje. Případ. Tak. Jo, jsme. Čekej, tady by se hodil možná tady to vidění. Jdeme. A světlo, budíš světlo. Proč se furt s nimi máme setkávat, když jsme před chvilkou opustili? Ach jo. Přátelé. Granát. Už ne? Dobrý. No, vypadá to dobře. Tak. Nahoru. Kam dál?
Aha, tam. Jak se tam mám asi dostat? Aha, ty jsi tady. No, a jako já co? Díky. Radši si nabiju. Dobrý, může mít. A já jdeme. Pro tentokrát jsem si, myslím, že stopnul čas dobře, takže vím, jak přibližně dlouho nahráváme. Což je u mě docela nevídané, že já si vezmu tady tu zbraň. Pro mě je lepší. Tam to je dobrá na blízko. Granát. Dobrý, vlevo. Tak, dobrý, tamhle ještě. Veš mě. Dobrý headshot, to máš po všem. Ježiš, on je ještě furt tamhle. Tak už snad ne. Ježiš, nahoře. A to měl byče. Tak, jdeme dál. No, nemůžu. Můžu to přeskočit. A tady. Dobrý. Může být, za chvilku už asi to stopnu, jenom někde nějaký kontrolní bod. Aha, došlo. A kontrolní bod, takže já to pro dnešek ukončím. Budu se těšit příště, doufám, že vás to aspoň trochu bavilo a zatím ahoj.